Ahoj, já tě tady vítám u dalšího videa. Dneska se podíváme na to, jak jsme omylem smazali celou hru. Přesně tak, takže jestli včera večer si chtěl zahrát, zrovna si sedl k počítači, otevřel ses nějaký pivko a říkal si, jo, dneska pobiju nějaký PMCčka ve hře, tak bohužel ses do hry nedostal. Hra byla kompletně smazaná, nebylo ani možnost dostat se jakoby skrze launcher do té hry. Nemohli jste vůbec nic. A co se teda vlastně celkově stalo? Stalo se to, že jeden ze zaměstnanců, který má na starosti nějaké věci, nevím, kdo to byl, neřeknu vám jméno, budeme mu říkat jenom třeba Damirka. Tak Damirka omylem kliknul na tlačítko Wipeček a smazal úplně všechno, takže veškeré věci, veškeré postupy hráčů byly smazány. Každopádně nemusíte se bát, a BSG má zálohu, dokonce se k tomu vyjádřili i na Twitteru, co se tohle týče, takže to si taky přečteme. A jedná se pouze o chybu, bude to ještě donahraný, takže vibe není, ani to takhle teďka nenechají, akorát to nějakou dobu potrvá. Nevíme, kdy to zhruba zprovoznějí, případně spustěj. Doufejme, že v co nejbližší době, abyste si mohli ještě zahrát tu hru, ale očekávejte, že to může třeba pár hodin až třeba den trvat, než se to vlastně kompletně dá do nějakého stavu, kde to skončilo. Na Twitteru nám vyšel samotný příspěvek od BSG. V důsledku technické poruchy došlo ke ztrátě části dat herních profilů. Obnovení profilů v krátké době není možné. Všichni hráči, jejichž profily byly ovlivněny, obdrží v krátké době úměrnou kompenzaci ve hře. Úspěchy a statistiky ve hře nebyly ztraceny kvůli technickému problému. A tady je napsáno, v důsledku technické poruchy došlo ke ztrátě části. Já jsem se koukal na NoiseGalovo video a on říkal, že je to přímo lidský faktor, to znamená, že někdo prostě udělal případně nějakou chybu, na něco kliknul nebo tak něco. A že to není přímo jakoby chyba třeba netkodu nebo tak něco, ale prostě fakt reálně někdo kliknul, že má o tom jako přímo důkaz. Samozřejmě ten důkaz nebyl úplně ukázaný, takže jako čemu věřit, to těžko říct. Oni tady jakoby naznačují to, že vlastně došlo k nějakému jako technickému problému, což by asi neměla být pravda, ale myslím si, že napsali to i z toho důvodu, aby právě si ještě nepohoršili mezi lidma, protože přeci jenom měli nějaký excesy tenhle ten rok, takže aby to vyznělo co nejlépe. Ale uvidíme, jestli přijde ještě nějaký vyjádření, třeba zítra, pozítří a tak dále, jestli se k tomu ještě někdo bude vyjadřovat, nebo jenom jestli to nahodí zpátky a tak dále. Co se týče kompenzace, tak to vám taky nedokážu říct, jaká bude, doufejme, že vlastně ono to je celkem jedno, že on bude vibe, takže ono se stejně všechno smaže, ale doufejme, že to nebude jako tenhle ten obrázek, jo, tyhle ty toaleťáky, to by byl docela problém. Co se týče Junkra, tak on udělal tady to video, což je docela pěkné a vystihuje momentální situaci, jako kdyby dokázal předpovídat budoucnost. What the fuck? Takže to jenom takhle, abyste zaznamenali, jedná se fakt čistě jenom o chybu, takže nemusíte se bát, vibe ještě neprochází, samozřejmě pokud jste se těšili, tak bohužel vás musím zklamat, vibe je teda ještě není a bude, až budou následující eventy, jako je vše za rubl a tak dále. Jo, tenhle ten event vlastně vždycky rozhodne o tom, že bude do dvou dnů vibe. Jo, takže jenom abyste to brali v potaz. Pak samozřejmě, aby jsme nebyli jenom tak jako negativní ohledně těch věcí, tak mám tady pro vás i nějaký zajímavý novinky, co nám teďka vyšly. Já jsem neměl moc času, ale teďka už se k tomu vracím a můžu se trošku ohlídnout po tom, co bych vám chtěl říct a informovat. Takže budete mít na mapě nového bose, který by měl vyjít teďka s dalším patchem. Boss se bude jmenovat Partizán, budeme mu říkat Partizán, doufám, že to říkám dobře. A Partizán vypadá takhle nějak, jo, takže máte tady týpka, co má tady podhlavňový granátomet, má tady ptáčka, což by asi mohlo být něco i in-game, to znamená, že třeba uslyšíte zvuk nějakého specifického ptáčka, co bude přidaný třeba do té hry a budete tím pádem automaticky vědět o tom, že se tam někde nalézá kolem vás Partizán. A plus bude mít i... Teď jak to přeložit? Wiry. Ostny. Bude mít nějaký ostny, které vás budou zachytávat. Jo, takže to ještě uvidíte v samotné hře. A každopádně tento boss by měl fungovat už na PMC karmu. Ano, slyšíte správně. Ve hře by měla být přidaná PMC karma. Co to je a tak dále, to nikdo neví, nedokážeme si to tím představit, byly jenom nějaký náznaky i Starkov TV, když jste se koukali na moje minulý videa, tak jsem vám o tom taky mluvil.
Každopádně jednalo by se o to, že třeba pokud někdo bude dost často třeba kempit u exitu, tak vlastně tenhle ten boss po něm půjde. Mělo by to být i na základě i frakcí, že když vlastně bear bude zabíjet beara častěji než asi Juseka, tak vlastně si budete snižovat tu PMC karmu a čím nižší tu PMC karmu budete mít, tím po vás bude ten partizán, tím to bude takový jakoby boss, který se bude prostě pohybovat asi po všech mapách, bude víceméně všude, asi krom labek a faktorek, ale jinak by měl být úplně všude, s tím, že teda vás bude hledat a bude vás chtít usmrtit, pokud budete mít nižší karmu. Nebo nikde specificky znázorněno ani to, jak se ta karma bude zvedat nebo nebude. Tohle to bude asi otázka nějakého překvapení, takže budeme to sledovat v dalším vipu nebo i v dalším patchi, aby jsme se na to podívali a zjistili co a jak. Tak jako další věc je, tak v dalším vipu na úrovni 3 a 4 u mechanika se budou objevovat tyto zbraně. A vzhledem k tomu, že to bylo v rámci eventu, tak tyhle ty zbraně se tam budou objevovat, ať už za barter nebo za nákupku. A budete si je moc přímo takto koupit, jo, případně vybartrovat, jedno z toho. A je to vlastně za ten event, který teďka byl, který vlastně vyplňuje hráči, takže budete mít možnost tímto stylem na levelu 3 a levelu 4 mechanika získat tyto tři zbraně, což je docela fajn. MDR-ko tady máte, jo, máte tady kód M4 a máte tady Siga MCX300, takže za mě úplně super, jo, takže tyhle tři zbraně budete mít možnost koupit na 3. a 4. levelu mechanika. Tak ještě k tomuhle, tak hráči i celkově dosáhli nějakého tajného milníku 100 000 zabití, což znamená, že v příštím vipu všichni hráči obdrží 5% slevu na celkový sortiment u mechanika. Což bude asi super, jo, jako to si asi neumím úplně představit, ale bude to asi fajn, budete mít něco levnější. A jako poslední novinka je taky Molotov, o tom už jsme se taky bali ve videu, že budete mít k dispozici Molotov, tak to. A mělo by to být vlastně i do Tarkovu. Viděli jsme zatím jenom nějakou ukázku v hrozný kvalitě, já vám ji teďka pustím. Jo, bohužel, sorry, víc z toho nevytlačím, jo, z toho Molotovu, tady to je prostě ukázka v nejhorší kvalitě, jakou mohli pustit. Každopádně zde můžete vidět, že hráč se probíhá pro Molotovu a začíná hořet, takže něco takového by mělo být implementovaný i do hry Escape from Tarkov. Ale to není zatím jako úplně potvrzený, je to jenom částečná spekulace, protože samozřejmě tady není nikde napsáno, budeme to dávat i do hry, pouze vždycky takhle nám prostě poustnou nějaký obrázek. A samozřejmě pokud jste překvapený těmihle obrázky a je to třeba váš první vibe, tak ano, vítejte v Tarkovu, takhle nějak to funguje. Budete dostávat po malých částech informace, budete muset trošku rozklíčovávat a užívat si tu hru tak trošku jakoby s větším překvapením, abyste si nemysleli, že se dozvíte všechno, co dostanete vlastně v nadcházejícím patchi a tak dále, tak takhle nějakým stylem Tarkov funguje. A co se týče ještě nový mapy, tak ta by teoreticky taky měla být teďka v dalším patchi, což by měla být poslední mapa a mělo by to uzavřít celou sérii Tarkovu, což je mapa Terminál, takže na to se taky těšíme, ale zatím ještě moc obrázků k tomu není, máme k tomu jenom trailer, co se týče dalšího patche, na ten se můžete podívat, když jste v mých minulých videích nebo na BSG YouTube. A to by mělo být asi tak nějak jako všechno, takže budeme se určitě těšit na PMC karmu, Molotovi, nějakou novou mapu, teoreticky možná i navrácení zpátky věcí do Tarkovu, protože teďka je máme všichni smazaný. A to by mělo být asi všechno. Pokud se ti video líbilo, já budu rád, když mě podpoříš i co se týče zakoupením třeba člena, nebo když dáš aspoň odběr, protože 50% z vás stále neodebírá. Já nevím, jak to děláte, jak je to možný, nevím proč. Jakože to dneska už není in, dávat odběry, hej. A nebo případně budu rád za nějaký ten like. Napište mi do komentářů, co si o tom všechno myslíte a hlavně o tom, co si myslíte o chybě, kterou BSG právě dneska udělalo. Já prostě to beru tak, že nějaký lidský faktor, občas se někdo uklikne a tak dále, bohužel tím trpí dalších, dejme tomu milion hráčů, nedá se nic dělat, ale takové věci se prostě hod stávají. Chudák ten člověk, který teďka dostává bídu totální v tom studiu a myslím si, že tam na něj asi trošku řvou. Děkuji ještě jednou, mějte se krásně, Čekobel.